Pojďme se ještě podívat na to, jaké další možnosti můžeme nastavit v záložce zobrazení produktu. Tato záložka se tedy nachází v zelené sekci e-shop, kdy zvolíme poličku nastavení e-shopu a zde zvolíme tedy záložku zobrazení produktu. My už jsme se dříve zabývali zobrazením, to znamená tabulkovým a řádkovým. Pojďme se ještě podívat, co dalšího bychom tady mohli v této záložce nastavit. Pojďme se nejdříve podívat na zobrazit detail obrázku po najetí kurzoru myši na náhled obrázku. Co je tím vlastně myšleno? Nyní tuto funkci zapnutou nemáme. To znamená, když se podíváme na náš e-shop a najedeme si na konkrétní obrázek, tak se nám vždycky zobrazí jenom nějaký popis. Bílé tričko, zelené tričko a tak podobně. Nyní tuto funkci zapneme a dáme uložit. Co se stalo? Dáme tedy klávesu F5, načteme dané změny. No a nyní, když na ta daná trička najdeme, tak vidíme, že se nám už nezobrazuje ten popis, ale zvětšenina daného obrázku. Pojďme dál. Co dalšího bychom mohli nastavit? Například je poměrně využívaná možnost ve výpisu produktů zobrazit podkategorie. Co to znamená? Znamená to, že když tuto možnost odškrtneme a půjdeme tedy do nějaké kategorie, tak tam můžeme mít nastavené nějakou podkategorii. Když na tu hlavní kategorii klikneme, tak se nám zde zobrazí ještě název dané podkategorie. Ano, to znamená, že teď se nám to tady zobrazuje, protože tuto funkci máme zaplou. Když tuto funkci vypneme a dáme uložit, tak uvidíte, že nám tato možnost zmizí. Dáme tedy F5 a možnost zmizela. Ano, to znamená, že když budeme mít například hlavní kategorii barevná trička, tady budeme mít podkategorie, první podkategorii, druhou, třetí, čtvrtou, tak tady se nám také zobrazí první podkategorie, druhá, třetí, čtvrtá. No a my to tady buď můžeme nechat zaple, aby se nám to tady zobrazovalo, anebo to můžeme vypnout. Ano, všechny tyto možnosti bychom nastavovali, respektive jednotlivé podkategorie a názvy kategorií bychom nastavovali tady v tomto políčku, ale tím se budeme zabývat později. Nyní se ještě podívejme na další možnost měnit počet objednávaných kusů. Nyní tuto funkci zaplou nemáme. To znamená, když se podíváme na naše trička, tak vidíme, že tady nemůžeme měnit počet nakupovaných kusů, což je chci třeba 3 kusy tady toho trička. Jak to uděláme? Stačí tuto možnost zapnout a dáme uložit nastavení. A když nyní klikneme na klávesu F5, tak se nám tato možnost v tomto prostoru změní. Vidíme, že skutečně nyní už můžeme měnit počet nakupovaných kusů. Nyní bychom se ještě podívali na řazení produktu. Nyní máme nastaveno to, že na e-shopu se vlastně dané produkty zobrazují podle čísla, nebo respektive řadí podle čísla produktu. To znamená, my když máme tyto produkty, tak to vlastně znamená, že tento produkt má číslo 1, tento produkt 2, tento produkt číslo 3 a tento produkt číslo 4. To máme zobrazené skutečně podle čísla produktu, které vždycky zadáváme, když v políčku produkty ty produkty zadáváme. My ale můžeme řadit také například podle názvu. Uložíme nastavení a uvidíme, co se stane. Vidíme, že se nám skutečně změnili podle názvu. B, Č, Z, Ž, to znamená podle abecedy. Pojďme se podívat, jaké další možnosti řazení máme. Ceny. Ano, vzestupně nebo sestupně. Dáme třeba vzestupně, to znamená od nejnižší ceny. Dáme tlačítko F5, projeví se nám změny, co se stalo. Vidíme skutečně 140, 150, 180, 190. Skutečně se nám seřadili podle ceny. A také můžeme nastavit cenu, ale sestupně. Potom ještě podle datumu vložení. Dáme například vzestupně. A také můžeme nastavit pochopit sestupně. My dáme teda tuto možnost, datum vložení vzestupně. A uvidíme, co se stalo. Stalo se to, že ty produkty se nám seřadily podle data vložení. Jinak řečeno, v tomhle případě zelené tričko bylo vloženo jako poslední. Ano, to znamená, zelené tričko je nejmladší produkt, můžeme říct. To znamená, tento produkt tam byl kdysi vložen jako první, jo, to znamená třeba řekněme 8.3., tento produkt 9.3., tento produkt 10.3. a tento produkt například 11.3. Ano,
To znamená, takto se nám seřadí. Vidíme tedy, že můžeme navolit řazení produktů podle různých kritérií.